Máme šáty, pacáka! I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. Jsem nervózní, jsem hodně nervózní a jsem teďka vlastně před obřadem, takže... A Táťa ten taky, že bude dobrý. To zvládneš, tati, já ho budu podporovat, on to zvládne. Určitě. No, šikulka. Come along with me and don't. Ten bude víc nervózní, on je takovej hodně velký stresař, tak si myslím, že on bude hodně nervózní, Marta. On je takovej jako na tyto věci, já jsem ho právě ještě uklidňovala. Take it anywhere, but for now we can stay here for a while. 'Cause you know I just Tvoje cesta do manželství jako oltáři se právě začala. A já ti chci moc přát, abys byla s Martinem šťastná po celý váš společný život. call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. Milý Martine, předávám ti dnes naši krásnou, milovanou dceru, kterou jsme s maminkou, s láskou vychovali, měli ji moc rádi. Věřím, že ti bude báječnou ženou a že budete šťastní. No, s maminkou vám velmi rádi pomůžeme, když to bude kdekoliv zapotřebí. Děkuji, přijímám. Milá Kristýnko, i my jsme vychovali našeho synka, doufáme, že dobře. A jsme moc rádi, že tě našel jako svoji nastávající manželku a doufáme, že spolu budete velmi šťastní. Tak ti ho předávám. Děkuji, přijímám. Krásné a požehnané sváteční svatební dopoledne vám všem, moji milí. Je mě ctí a radostí vás přivítat zde v prostranství penzionu Pastuška v Brodu nad Dyjí, abychom se stali součástí jejich dnešního dne svadebního. Prosím, posaďte se. Milost Pána Ježíše Krista a láska Boží a společenství Ducha Svatého se všemi vámi. Blahoslaveno buď, ó Bože, království Tvé v nás a mezi námi, nyní i po věky věků. Milá Kristýnko, milý Martine, oba dva dobře víte, co pro sebe vzájemně ve svých životech znamenáte. Prožili jste však každý minulost svého vlastního života, ale také i 2 roky, co tvoříte pár a dnes se sobě oddáte ve svých manželských slibech. Bylo-li v minulosti ve vašich životech nebo mezi vámi jakékoliv
nedorozumění, vina či hřích. Odpustili jste, prominuli a zapomněli věci minulé, jen to dobré si budete připomínat a k tomu se vracet, protože s čistým srdcem přijímáte jeden druhého jako svého pravého a věrného manžela, jako svoji pravou a věrnou manželku se všemi vlastnostmi, které k vám patří. Ano, s Boží pomocí. Děkuji vám za vaše vyznání. Budete schopni vzájemného odpuštění a smíření. Nenecháte nad svým hněvem nikdy zapadnout slunce života, ale naopak ve slovech i ve skutcích. Odpust, promiň, zapomínám, proberme to spolu. Chcete jeden druhého milovat, ale nevěznit a právě s odpuštění mezi vámi oběma poroste ona pevná půda pod nohama vašeho vztahu a manželství? Ano, s Boží pomocí. Děkuji vám za vaše vyznání a vím, že vám mohu věřit. Milá svědkyně, milý svědku, mezi všemi lidmi, které Kristýnka a Martin mají ve svých životech a jsou moc rádi, že každý z vás jste přijali jejich pozvání a jste součástí jejich dnešního dne svadebního, tak si zvolili a vybrali vás, aby ode dneška jste se stali průvodci jejich vztahem, životem, manželstvím. Ono různých rádců těch potkáme za život spoustu, ale lidí, kterým můžeme skutečně důvěřovat, o ně se opřít a na ně se spolehnout, takových je mnohdy jako šafránu. Já věřím, že jejich důvěru nejen nesklamete, ale rádi také své poslání po celý čas, který se dnes před nimi v životě otevírá, naplníte. Přijímáte toto svědecké poslání až do konce svého života? Děkuji vám za vaše vyznání, ať sliby tebou darované dojdou svého životního naplnění. Ať tvá svědecká služba je nesená s ochotou, vděčností i spoluodpovědností za ně samotné. Už jste dostali nějaké přání pro dnešní den? Jenom to nejlepší a pevné nervy na dnešek. Ano, já myslím, že všechno bude, jak jen nejlépe může být. Oni přejí a přát budou. Štěstí, zdraví, spoustu smíchu, málo pláče, do roka 2 kudrnáče, no uvidíme, po kom budou. Ale na to vše vám chci přát já sám za sebe. Ať v těch důležitých věcech, v životě a ve svém vztahu je mezi vámi soulad a shoda. To, co je nepodstatné, ať je mezi vámi nadhled a tolerance a ve všem pak jako doposud upřímná láska. Se myslí mírnou a pokojnou, modleme se k Hospodinu. Za šťastné a naplněné manželství Kristýnky a Martina, za radost ze života i vděčnost jeden za druhého, modleme se k Hospodinu. Nebeský Otče, v dnešní nádherný 16. červencový den jsme v blízkosti Kristýnky a Martina. Děkujeme za to, že v pravý čas poznali jeden druhého, do sebe se vzájemně zamilovali a jejich láska dnes přerůstá v lásku manželskou, agapé, slitovnou a dávající se. Ať tvé požehnání je pod jejich rodinnou střechou. Síla, zdraví i vděčnost za život, ať je provází. K tobě voláme. Na prvním místě dnes děkují naši snoubenci za své rodiče a svým rodičům. Za to, že jsou, za dar života, lásku, vychování, za všechny oběti pro ně podstoupené. Dej, ať rodiče z manželství svých dětí mají upřímnou radost. Přispěj nám, síly přej a v dobrém je zachovej. Svatý Bože, svou milostí, Pane Bože náš, tvoje moc je nevýslovná a milostí síla nevypravitelná.
ty sám podle řádu lásky své, zhlédni na ně, volající dnes k tobě, prokaž i Kristýnce a Martinovi štědrou blízkost sebou a požehnej v nás pak dědictví svému. Vybavíš si okamžik, kdy jsi viděl v životě Kristýnku poprvé? Vybavím. V Uherském Hradišti? Před autem. Před autem. Poznal jsi na první dobrou? Poznal. Bohu díky za korunu, že? Je to tak? Je to tak, ale kdo se má v životě potkat, ten se potká. Táto, jak jste se seznámili s maminkou? Bazénu. V bazénu. Kolik roků jste spolu? 42. 42 let je tomu, kdy na bazéně jste nechtěl kupovat zajíce v pytli, takže jste si chtěl prohlédnout Ano, pořádně, ano, že ano. tatínku? Ano. Tenkrát před 42 lety na bazéně jste se do sebe zamilovali, poznali jeden druhého, jenomže to bývávalo kdysi, táto. Na bazéně, na zábavě, někde na tancovačce a tak dále. Doba nám pokročila. Martin na to šel chytřeji, samozřejmě, protože dneska už není čas na to někam takhle chodit. A tak bohu díky existují i různé seznamky, kdy v pravý čas a pravou chvíli. Já si myslím, že nebýt korony, tak kdo ví, kde by cestoval různě po světě a neměl by ani čas si zkontrolovat, že mu někdo odpovídá. Jednou za čas. Kristýnko, když tě pozval na to první rande, myslela jsi, když jsi viděla Martina poprvé, že to s ním dotáhneš až takhle daleko? Upřímně ne, protože přijel v nadupaný kář a jsem si říkala, Ježíši Kriste, to bude nějaký další nabubřelec. Neber boží jméno nadarmo. Před farářem má ještě ve svadební den. Já jsem si říkala, ojeje. Ojeje, co to bude za lovce krásných žen, že? Chápu, když uviděla jsi to auto, si říkala, co to bude zač. Pak vystoupil Martin a začala jsi ho poznávat jako muže, jako člověka. Já si vážím vaší důvěry, že jsem mohl já poznat vás a že mohu dnes já stát před vámi. Protože i když máš po svém boku velice schopného, pracovitého chlapa, který vím, a tak tě, Marťo, vnímám. Ty jsi člověk, který se v životě, ve světě rozhodně nestratí. Já, Kristýnku, si myslím, že s Martinem jsi v opravdovém bezpečí. Jako žena víš, že pro tebe tvůj muž udělá v životě všechno, co budeš potřebovat ty. Jednou, jak dá Bůh, i vaše budoucí děti. Zatímco ty budeš vždycky tou veselější, akčnější, takovou tou ženou a polovinou vašeho těla, která bude mít vždy takový ten větší podíl té aktivity, tak samozřejmě vím, že uděláš všechno pro to, aby když na Martina půjdou takové ty negativní chmury, kdy bude věci vidět spíš v takové té temnější a horší podobě, ty ho vždycky rozveselíš. A vím, že když se takhle krásně usměješ a takhle tě znám a takhle si tě vážím a díky za to, že vždycky takovou pozitivní náladou, energií, úsměvem dovedeš vnést světlo i do těch okamžiků, kdy to Martin vidí třeba složitější a temnější, než to ve skutečnosti je. Ale nebyli byste tím, kým jste, nebýt vašich nejbližších, vašich rodičů. Chceme vám poděkovat za dar života, lásku, vychování, ale myslím si, že největším pamětníkem je tady babička. Já vás srdečně zdravím a vím, že oba dva, jak Martin, tak Kristýnka, jsou moc rádi, že tady dneska s nimi jste. Měl jsem možnost poznat vašeho syna. A je to člověk, který ví, co v životě chce a našel a poznal báječnou ženu, která ho doplňuje. A já si myslím, že nemohou být rodiče šťastnější, než když vidí, že jejich dítě je šťastné.
Podařilo se vám vychovat báječného a skvělého chlapa. Jsou v životě okamžiky a chvíle, které se nám daří víc, podaří míň, takový je život. Ale Kristýnka se vám podařila. Máte báječnou, krásnou, úžasnou dceru a ona vám chce poděkovat za všechno dobré, co v životě jste jí dali. A chci vás poprosit, přijměte dnes jejího Martina za svého. Už jste dostali nějaký svadební dar? Minimálně to, že tady všichni jsou. Už to je první svatý. Výborně, ano, také pro vás něco mám do společné cesty životem. Marťo, samozřejmě manželství je na prvním místě o úctě, lásce, oddanosti, ale taky o běžných praktických věcech. A tam máš trošku svoje limity. Jako je třeba domácí úklid. Že, Kristýnko? Nakolik ho zhodnotíš, Martina, z domácích prací? 1 je nejlepší, 5 nejhorší. 3 minus. Jako manžel budeš na sobě pracovat, pozitivně Kristýnku překvapovat. To víš, že i tím uděláš velkou radost. Bude tomu tak? Bude tomu tak. S boží pomocí. Budeš ji potřebovat, kamaráde. První svadební dar mám pro tebe. Takže víš, že to, že budeš na sobě pracovat i na domácím úklidu, tvoje žena vždycky náležitě ocení. No rozdělej si svoje nádobíčko. Kristýnko, víš, kdo čte dobře v Bibli, ví, že my chlapi jsme byli Bohem stvořeni jako první. Jsme takový boží prototyp. Vás stvořil Hospodin jako druhé. Už měl ty mouchy vychytané. Přijímáš Martina i s těmi našimi chlapskými mužkami a mouchami? Určitě ano. Výborně, samozřejmě. Ano. Druhý svadební dar je pro tebe. Děkuji. Nikdy ne takhle, ale ty mužko moje zlatá, vždy to mám na tobě nejraději. Srdečností a laskavostí buduj váš domov. A ne, že budeš na něho někdy jako dračice. Ne. Víš, kdy má? Pomoci je. S boží pomocí. Martine, oddáváš se své milované Kristýnce jako své pravé a věrné ženě. Budeš pro ní vždy tím pevným bodem, člověkem, který se bude snažit ji nejenom nesklamat, ale udělat vše proto, aby tvoje žena byla s tebou šťastná, protože lásku, kterou ty dáváš jí, ti ona proměněnou mnohonásobně dává zpět. Děkuji za tvoje vyznání. Milá Kristýnko, oddáváš se dnes Martinovi jako svému pravému a věrnému manželovi. Budeš si ho vždy vážit jako muže svého života. Člověka, který se ti dává celým svým srdcem, duší i myslí. Chceš jednoho dne s ním i zestárnout, vytvářet pro něho zázemí. Domov, aby kdykoliv věděl, že z jakéhokoliv konce světa se vždycky má ke komu a za kým vrátit, protože na něj doma někdo čeká a má ho rád. Děkuji za tvoje vyznání. Nyní se sobě navzájem oddejte ve svých vlastních manželských slibech. Beru si tě, Kristýnko, za svou pravou a věrnou manželku a slibuji, že ti zachovám manželskou lásku, věrnost a oddanost a že tě žádným způsobem neopustím, nýbrž, že s tebou vše zlé i dobré až do smrti oddaně ponesu. K tomu mi dopomáhej všehomocí Bůh. Beru si tě, Martě, za svého pravého a věrného manžela a slibuji, že ti zachovám manželskou lásku, věrnost a oddanost, že tě žádným způsobem neopustím, nýbrž, že s tebou vše dobré i zlé až do smrti oddaně ponesu. K tomu mi dopomáhej všemohoucí Bůh. Amen. Kamkoliv půjdeš, půjdu. Kdekoliv zůstaneš, zůstanu. Tvoje děti budou mými dětmi, tvůj Bůh bude mým Bohem, ať se mnou Hospodin naloží jakkoliv, rozdělí nás od sebe jen smrt. Dej, ať manželské sliby Kristýnky a Martina dojdou svého životního naplnění. Co Bůh spojil,
člověk nerozlučuje. Amen. V tento okamžik prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. And you say I'm held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. I believe the only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Ooh, oh, you say I'm loved when I Víte, že není zvyklý moc pracovat, že tu budeme dlouho. On pracuje, ale jinak, víš, jak No vždy. právě. Pořádně. Kde je ten automatický vysavač, sakra? when I am falling short, when I don't belong, oh, you say I am yours, and I believe, oh, I believe what you say of me, oh, I believe. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You'll have every failure, God. You'll have every victory. Chci vás tady všechny přivítat a říct pár slov. Dnešní den je výjimečný a taky těžký. To asi pro každého tátu, který má rád svou dceru. Ale na druhou stránku zase vím, že Marťa Kristinku rozmazluje a je k ní velice pozorný. A proto věřím, že ji má opravdu rád. Chtěl bych, aby tenhle den se jim vydařil a měli pěkné vzpomínky. Přeju hodně štěstí, zdraví a to, co si dnes slíbili, aby jim vydrželo na celý život. Na zdraví, manžel. Děkujem taky. What you say of me, I believe, oh, I believe, yes, I believe what you say of me, I believe.
different. Playing Wembley, 80,000 singing with me is what I've been chasing, 'cause this is the dream. When it was all over, I cleared out the room, grabbed a couple beers, just me and you. Then we start talking the way that we do. Ain't it funny how the simplest things in life can make a man? Little moments that pass us by. Oh, but I remember the first kiss, the first night, the first song that made you cry, the first drink, red wine on a step in Brooklyn. I still feel the first fight. We both made it out alive, and I can't wait to make a million more first times. The greatest thing that I have achieved is 4 little words down on one knee. I said, darling, are you joking? And I just said, please. Ain't it funny how the simplest things in life can make a man? Little moments that pass us by. Oh, but I remember the first kiss, the first night, the first song that made you cry, the first look in your eyes. When I said I love you, I can still feel the butterflies from when we stumbled home that night. Kdo zabírá více místa v posteli? Who takes more place in the bed? Proč jenom v posteli? Všude. Kdo se po hádce první udobřuje? Vy dva? Kdo více vaří v domácnosti? Dáme jídlo. Bolt. No, když vaříte. Martin objednává Volt, Jak se tak děje? Kdo je největší romantik? Tak se podívejte zpátky. Já ti věřila. Kdo se dokáže na akci, jakékoliv, zasmát i sám sobě, tak? Kristýnka. Okay. Tak se podívejte. Kdo bude více určovat, jak bude vypadat váš nový dům? Já slyším víc hlasů tady! Ajo, je to tak tady! Co to je za zradu? Co je tohle za zradu? Ty mi nevěříš! Když půjdete na oslavu, kdo se spíš vzdá pití alkoholu, abyste se dostali zpět domů? Kdo je podle vás lepší zpěvák? Myslíš za střízliva nebo jako když se na... To je. OK. Tak se podívejte dozadu. Chceme důkaz, we want to No, a teďka, tam to dokáž. First times. Ain't it funny how the simplest things in life can make a man? Little moments that pass us by. Oh, but I remember first kiss, first night, first song that made you cry, first dance, moonlight in your parents' garden. I can't wait to see
Everything was yet to be our first child, and then a million more first times. In the morning when I wake and the sun is coming through, oh, you fill my lungs with sweetness, and you fill my head with you. Shall I write it in a letter? Shall I try to get it down? Oh, you fill my head with pieces of a song I can't get out. Can I be close to you? Ooh, ooh. Can I be close to you? Ooh, ooh. Can I take you to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told? When the evening pulls the sun down and the day is almost through, oh, the whole world is sleeping, but my world is you. Baby, this love, I'll never let it die. Can't be touched by no one. I'd like to see him try. I'm a madman for your touch, girl, I've lost control. I'm gonna make this last forever, don't tell me it's impossible. 'Cause I love you for infinity, I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity, I love you for infinity. Darling, my soul, you know it aches for yours, and you've been filling this hole since you were born. Ooh, you're the reason I believe in fate, you're my paradise. And I'll do anything to be a love, I'll be a sacrifice. 'Cause I love you for infinity,